moje obrazotvornost jako funguje hodně vizuálně. Mm-hmm. A že jsem jako měla jako různé obrazy jako před sebou, například i jako Leonardo da Vinci, jak je ten muž. Vlastně po Fractured jsem věděla, že bych chtěla jako pracovat trošku jako na let, no. Že vlastně lítám. Mm-hmm. A pak Honza přišel s nápadem, že bych měla používat balerinku a to byl jako další zdroj inspirace vlastně. A taky samozřejmě mě strašně zajímá svět přírody, tak tam jsou určité jako náznaky toho jako během toho představení. A taky vlastně, jak kamera jako v dnešní době dokáže chytit jako každý úplně mini pohyb, se řekne insect. Hmyzu. A já jsem chtěla nějakým způsobem vlastně ukázat jako v mých pohybech. Já jsem měla velké štěstí, že vlastně tuto inscenace, tato inscenace byla jako vybraná vlastně mezinárodní produkční sítí Airwaves. A letos bylo asi 260 přihlášek a vybírají asi 20 představení. Jako oni i jako podporují to představení a já mám jako vlastně teď máme příležitost hrát jako hodně v zahraničí. My jsme byli v Dánsku například, ve Švýcarsku, pojedeme jako do Německa, do Anglie, vlastně do Londýna, tak to je úplně skvělá příležitost. Diváci byli velice vřelí a to je vždycky příjemné. Já jsem měla pocit jako od začátku představení, že byli jako se mnou. A to je velice příjemný pocit, že pak dává vám jako energii a to je skvělý. Každý může mít svého jako v tom, když přijde jako otevřený. Jako si myslím, že to je jako důležité, aby jako nepřišli, aby ten divák nepřišel s nějakou představou, jak to má vypadat, aby jako byl otevřený a pak nechat na sebe působit. Když se řekne současný tanec, tak si většina jako lidí, kteří v tom jako nejedou, představí moderní. Moderní znamená, to slovo znamená trošku něco prostě jako samozřejmě jinýho než komerční a zároveň to znamená něco jako divokýho, něco prostě špatně stravitelného a tak podobně, jo. Takže tam jde o to, jestli ten člověk má k tomu nějakou inklinaci k těmhle věcem vůbec. A pak se třeba může divit tomu, jak ho něco opravdu jako zasáhne, že jo.